No, nazdar, lidičky, vítáme vás u 15. dílu z Bad Piggy S. Tak nic. Stě neumím pilotovat, no. Každopádně dneska to bude jenom tak 10-minutové video. Takže tak. Jinak lidi, ptáte se, kdy už bude Arozla natáčet na YouTube, tak jako, já nevím, prostě zase plánuje, on to ještě nemá prý dodabované, takže musí ještě dodabovávat, takže musíte aspoň tak ještě tak 3 týdny počkat, nevím. Bábuška. Toho. Tyš, hajze. Oh yeah! Ha. Jo, Parchan, co zabil Johnny, oh yeah! Ty ježiš, to vypadá jako nějaký UFO, ne? Jako E.T. E.T. jo, omeleta. Počkat. To já jsem s ní také měl jako špatný život. Tak. Já vím, to jako já vím, ty jsi měl jako v tom všem pravdu a jako. Já vím.
jo, začal jít takovým jako, prostě on začal hystericky řvát, jo, a jako, přesně, přesně, vole, to je dobře, vole, aspoň nebudeš jako píča, vole, kokot. Ne, ale ty drž píšu, vole, ty se ptej, vole, všeho. Vole. Říkáš, že já jsem idiot. Jakube. Ale necho bejt, on. Heh. Malým bazerantům nevěřím. Já, že jsem bazerant? Tak, to. Víte co? Já vím, že to teďko to zase poslední dobou na kom. Jo, prostě. Oh. Ty. Oh, ty vole. Ty, jakoby vole. To nezajímá. Tak. Ty vogo. Na obzoru. Já jsem tady. Já jsem už v pohodě, lidi. Jsem už v pohodě. Ty vogo! Jakob Vodral. Jakože takhle. Já vám prostě věřím. No.
Jo, to si děláš, prdel, ne, ty vole. Lidi. No to si děláte srandu, ne? Kamo. Chvilku počkej, lidi. Jinak odebírejte Arozulu, protože on fakt jako chce mít stejný, on má 23 odběratelů, já mám prostě 30, prosím, dejte mu těch odběratelů, protože on fakt slibuje, že to nějak dodělá tu animaci, jo. Tak jenom prosím, jako, jen tak prosím. Abyste mu pomohli, jako, protože je šikovný ve škole. No, já moc ne, ale prošel jsem, to je hlavní. Super. Ne, vůbec. To si děláš srandu. Lidi, tak to si zaslouží like tohle. Kámo, tak to si fakt zaslouží like jako tohle. Jak se to rozpreclo zem. No nic. To by bylo pro toto video všechno a zatím čau čau čau, koblížci.